Dobrý den, zajímáte se o Smart Notebook 15 a jeho největší novinky? Tak to se díváte na správné video. Já jsem Martina z Brna a ukážu vám tu novou aktivitu otočit, která je ukrytá pod kouzelným kloboukem v souboru vyučovacích aktivit. Pod touto ikonou naleznete tabulku, která v současné době ve verzi 15.1 ukrývá celkem 6 možností, 6 aktivit, které můžete využít v hodině. Vidíte, že jsou krásně naanimované, pro děti lákavé a děti mají pocit, že hrají hry místo učení. Takže proč to nevyužít a nemotivovat je takto k výuce? Já si přidám aktivitu otočit, podíváme se společně do třífázové editace. V prvním kroku této aktivity si můžeme vybrat formu tohoto úkolu a také, jak bude vypadat. Takže já si vyberu například pitomé opičky, jako pozadí volím ostrov, jde jenom o barevnost stránky a posunu se na další krok. V této fázi můžu v aktivitě otočit, nadefinovat přední a zadní stranu karet. Jazykáři možná znají flashcards, takže víte, že máte zadání na jedné straně karty nebo obrázek a na druhé straně máte zpětnou vazbu nebo správné řešení. Po dokončení editace může naše aktivita vypadat například takhle, takže v jazycích já se zeptám dětí, kdo ví, jak se řekne vesmír, děti už se hlásí a můžou zkontrolovat, jak slovíčko napsali třeba do sešitu. Můžeme to použít ale například i v českém jazyce, kdy doplňujeme slabiky. No a potom, kdy třeba děti pracují samostatně do sešitu, tak můžou u interaktivní tabule získat zpětnou vazbu a správné řešení, zkontrolovat si, jestli opravdu plody moře mají v sobě tvrdou slabiku. Když se podíváme do editace této tabulky, tak jak už jsem říkala, vidíte první krok, ve druhém kroku je to velice snadné doplnit všechny údaje, které je třeba. A ve třetím kroku máte ještě možnost vybrat si herní komponenty. Potom uložíte a zavřete a třeba v tomto případě můžete využít i bzučák do skupin. Děkuji vám za pozornost a u dalšího videa naslyšenou.